Zdravím, zdravím, vítám vás u nového videa. Dneska tady máme další 129 Rated Draft Challenge. Snad už to dneska vyjde a my tady máme jeden žetonos a hnedka ho jdeme využít. Tak snad padne pořádný rozstavení a jak můžeme vidět, tak tady máme, no co tady máme, jako co tady máme, jako co tady máme. 3-5 dvojku, asi vezmeme 3-5 dvojku, zkusíme to, uvidíme co padne a snad už to dneska pokoříme. Určitě hoďte 250 lajků pro pokračování a my vezmeme kapitána, no koho vezmeme kapitána, jako Trezegeta, jako proč ne, asi je to výkona, ne, vezmeme tady Stefana, když ho nalikneme, je to nejvyšší rating, tak ho zatím vezmeme, OK. Pokračujeme dál, Los Roťákos, Hernandez, 9-4 ikonka, bereme, no a jdeme na kapitána vedle něj, kde je bohužel bída Bamford 7-5, levej záložník, 9-5 Pája Nedvěd, tady není, tady totiž 9-7 Frank Ribery, a to je velice solidní. Jdeme na SOZ, kde máme Šmodič, no, 90, jako už jsme na něj zvyklí, zvyklý, ale tady je Martinez, který nebude mít ale souhru, musí nám ještě podat nějaké ikonky, ale i tak ho bereme, protože potřebujeme rating. Jdeme na druhýho defenzivního záložníka, kde máme Hakana Çalhanoğlu, který má 9-4 kartičku, velice solidní, má i lepší kartu, myslím si, že z eura, ale nemůžeme očekávat, že nám úplně padne, že jo, no jako vezmeme tady jako Gintra, asi vezmeme prostě třeba Gintra, proč ne, asi prostě, když tam byl Hummels, ale tady je to asi jedno, tam asi bylo jedno, jestli jsme čekali opětka, ale tady je 9-5 Bares, ikonka, my potřebujeme ideální ještě jednu nějakou ikonu a to věřím, že prostě padne. To věřím, že padne. Tady vezmeme třeba Pavarda, ten myslím, že nemá lepší kartu a bude mít díky Riberimu, když tak full souhru. A jdeme na Golmana, kde by se nám hodil Schmeichel, ale Courtois taky určitě není vůbec špatný. 9-5 Courtois a dobrý, tady nikdo nevadí. Vezmeme si třeba Alissona 8-9. Jdeme do rezerv a zde je Charles. Charles, proč ne? Další hráč v rezervách je Adama Traore. Počkej, PZ, no to se nám bude hodit. To se nám bude moc hodit, tak má vlastně i stopera. No tak počkej. Gintře mi se krásně, Adama Traore jde na stopera. A já se potom musím kouknout, jestli Charles náhodou taky nemá stopera. Co máme tady, ona Butle to nevyužijeme, ale 9-5 tam nenecháme, když má 9-6, Charles má, když tak ještě PKLK, ale to my nepotřebujeme. Dobrý, pokračujeme dál v rezervách a další hráč tady je 9-6 Johnston, který má taky když tak stopera, takže Pavardos, měj se krásně, sice nám to ubere souhru, ale já věřím, že nám ještě padne něco, co nám tu souhru zpátky přidá. Tady je Vendel, LOLK, očko, puškáši ještě radši brát nebudu. Hroťáček padne, hele, hroťáček padne a my potřebujeme SOZ a hroťáka. Nebo LZ, protože podle mě tady ten Ribery má SOZ? Nemá, dobře, takže HUčko a SOZ potřebujeme. A ideálně SZ, jelikož tam není souhra a Bergkamp má HUčko i SOZ a zatím jde na toho hroťáka místo tady Bamforda. Plus 4 souhra a nám nezbývá moc políček. Ještě k tomu se mi vybíjí ovladač, ale to nevadí. Teďko by to chtělo toho defenzivního záložníka, ale nám vlastně musí ještě padnout bídáci mi došlo, protože jich moc nepadlo a přesně teďkon to přišlo. A teďkon padnou dva obránci, že? Tak to je parádička. To je parádička. Kamko teda mít nebudeme a vezmeme si třeba zatím Kapitu. To je špatný, to je špatný. Ale Kapita, když tak může jít na stopera. A poslední hráč tady je Sosa, který máš tak LZ. Ale to nám nějak nepomůže, to nám nijak nepomůže. No ale to zkusíme následující věc. Kapitu dám semka takhle a takhle to prohodím, máme 30 souhrů, bohužel tady Šmodič a tady ten Martinez je bez souhry. Máme tam nějaký SDZ, máme tady Basic Brozoviče, no tak to je parádička. Takže v prvním draftu máme jenom 94 rating, ale stejně tady nemáme ani souhru, takže hnedka první draft to se úplně dvakrát nevydařil, nedá se svítit. No a my to jdeme koupit za coiny, 15 000 coinů už je pryč a formace 5-2-2-1. OK, to zkusíme. 5-2-2-1 a kapitán je tady 9-5 R9, mám dilema, jako vy mi budete nadávat, ale já ho prostě vezmu, mě stejně ani jednou ještě nepadl ten lepší R9, takže nevěřím, že zrovna takový by padl. Na LKčko Weaver, OK, zatím tam je teda Weaver, no a na PKčko Alovairana vezmeme Alovairana, jelikož ten Garinča teoreticky může padnout lepší, první střední záložník, tak jako co mám dělat, no, 9-ičkový Bernardo Silva, druhý střední záložník, Lobotka, dám ho na souhru, podle mě ho na souhru, ale nedám, nepadnou ikony. Minule jsme na to doplatili v tom prvním draftu, kde jsem radši vzal 9-4, LKOčko, Machado, ten souhru mít bude. První stoper, 9-7, Konaté, jako sorry Maldioš, ale 9-7 Konaté, tím nemůžu pohrdnout. Druhý stoper, 9-9 Lucy, jo, dobře, to je ono, to je začátek, jak má být. No a třetí stoper, 9-7 Kapita, dobrý, stopeři jsou insane. Teď ještě třeba 9-9 Frimpong, Pimpong, ne, je tady Kafučko, 9-2, dobrý, dá se
to. Dá se to, obrana víc než solidní. Základ není úplně špatný, ještě v bráně Schmeichel. Ale potřebujeme LKčko, potřebujeme EZka, potřebujeme PKčko, ideálně lepšího roťáka. Tady teoreticky by to popadat mohlo. 9-3 je Peťa Čech a my jdeme do rezerv a očekávám bídáky, chtěl jsem to říct, co se znamená Dina Ebimbeho na lepší karmu a pokračujeme dál. Wayne Rooney 9-1, dobrý. Tak pojďte zase to trošičku rozjet, rozhypovat. Laporte 8-5, parádička. Pojďme hypíček. 9-1 Francescoli, parádička. Ale už fakt by to chtělo něco, jo? Už by to fakt něco chtělo. Malardová, co ty máš? To je špatný, ale tak jdeš tam tady místo Weaver plus jedna souhra, máme full souru. Máme full souru a už míříme na levičku, kde je Golovin, co máš? Máš tak LKčku, takže můžeš jít místo tý Malardový, hnedka nám to ale ubere souhru. A před náma není moc hráčů, jako není jich tam moc, ale je tady 9-7 Messi na PKčko. Já ho vezmu, musím ho vzít, jako 9-7 Messi ho musím vzít, co to udělá se souhrou? -1, OK, ale jako bereme to, zatím to bereme, když tak to potom nějak pořešíme. Střední záložník ideálně ikona Lampard. Lampard 9-2 bereme místo tady Bernarda Silvy. Posledních pár hráčů nám za chvíli padnou už jenom obránci. Tady byla poslední šance na to dostat něco dobrýho, ale nic dobrýho tady nepřišlo. Jako bohužel v těch rezervách nám to moc nepopadalo, ale tady je ona Batle. Tady i Carvajal a my samozřejmě vezmeme Carvajala. Carvajalo z liště vezmeme. Já nevím, jestli nám to nějak potom pomůže nebo ne. Ale teď necháme to na potom. Bereme posledního hráče a tady nás to nepotáhá. Vezmeme si tady nejvyšší rating, což je Frankovský. A ukaž mi to. OK, takhle to uděláme. Koukal jsem na to a bohužel jsem neměl 9-6 rating díky té střídačce, že prostě není dobrá, takže Messi šel dolů a potom ještě šel dolů ten Golovin, aby jsme měli teda aspoň full souhru. A vypadalo tak hezky, že máme aspoň. Ta trenérka, no radši nic, jdeme dál. A vypadá právě tak hezky, že máme aspoň ten 128 rated draft opět a zas. Ale ta obrana tady byla velice solidní. Další draft na nás už ale čeká, my utrácíme dalších 15 000 korunů a zde se mi líbí formace. Je 3-2 nebo v čem je tam rozdíl? Aha, tady SDZ, tady SOZ, to je jediný rozdíl. Ty SDZ, ty jsme docela. Radši vezmeme SDZ, že jo, v ničem se neliší, ne. Radši to s tím SDZ, než s tím SOZ, tam jsme docela měli smůlu. No a tady vezmeme Ridifillera 90 na hrot. Druhý roťáček ve třetím dnešním draftu bude 95-kovej El Niño Fernando Nando Torres. První střední záložník bude bída, takže samozřejmě Moncayola, protože karmička. Druhý střední záložník a třeba jako Mayri, jelikož je to francouzská a bude se asi líp linkovat. SDZ-ko, pojď nesklam nás. Šaka? Asi jo, Granit Šaka. LKOčko, padne nějaký Machado, tam vždycky padá něco dobrýho, no jo, Machado je tady a my jdeme na stopery. Pojďte stejný stopeři jako v tom minulým ranu, to bylo docela OP, ale tady je bohužel jenom Lukeba 8-8, ale je to francouz, takže teoreticky aspoň na tu souhru dobrý, ale co to je? Vůbec moje 90, TOC plus, no a poslední je David Hansko, 92, další TOC plus, co to je? PKOčko, Frimpong, Pimpong, 97, může padnout 99, ale na to nemáme čas čekat, takže Frimpong, Pimpong, ještě nám to dá souhru na šaku, takže bereme. Ano, a golman tady Petrček 96, ne, ten tady fakt nepřijde. Takže Unerstal 79, náhradní golman, tady musí padnout Banger, jinak jsme v pytli. Van Nistelrooy v bráně, tak to je paráda. Míříme opět a zas do rezerv. A první hráč v rezervách, nemůžu zjít Puškáše, jako sorry, nemůžu. Vezmu tak Litmanena a dáme ho místo Moncayoli a dostaneme plus 2 souhru, ale tady ten draft je teda velice tragicky bídnej. Araujo 9-3 může jít tady, ale to je -3 souhra. To je velký špatný, pojďme ale dál, ono se to nějak určitě zvrátí. Messi 9-7, padne 9-9, no ale tady tom draftu by to stejně nepomohlo, anebo pomohlo, ale uvidíme. Ridifillere, čus, mě se krásně, další -3 souhra, máme krásnou souhru 25 a pokračujeme dál. Zde máme, ne, to už je prohraný, tady nepůjde nic. Thiago Santos jen tak prostě na lávku jakožto rating a my pokračujeme dál. Tady je Rize, který má EZ-ko teoreticky, takže může jít místo tady Mayri, nebo jak se jmenovala tady ta paní, je to tak. A pokračujeme na střídačku. Tu Grimaldo, další EZ-ko, teoreticky i LKOčko, co on ještě má? LOčko má i LZ-ko, to mi ale nepotřebujeme, ale může jít místo Jardy Litmanena. Jarda Litmanen, měj se krásně, Šaka opět na full a pokračujeme dál na té lavičce, kde máme, vezmeme Kajta, Benzema může padnout lepší, já pořád nemyslím na tu special kartu, nebo já jsem se to nekouknul. Deketeler, HUčko, SOZ-ko, nebo očkej, nemá EZ-ko, no tak kámo, já zrovna jsem vzal to, že nepotřebujeme to SOZ-ko a ono prostě padne. Messi, hele, sorry, jdeš out, dostaneme za tebe souhru, potřebujeme asi, já nevím, stopera, nevím, co takovýho, Summerville, PZ-ko, LZ-ko, PK-čko, no absolutně nepotřebujeme, tak vezmeme
třeba Ramirez ve dvojku, když může padnout lepší, nebo to byl v úkolech ten lepší, ne, ten padl normálně. Tady jsme dostali Bídu, Degena, nebo spíš Degenku. A v posledním velký špatný Reguion. Tady to nemá ani cenu řešit, prostě to skipujeme, to byl nepovedený run. Schválně, kolik tady byl rating. Rating tady, dámy a pánové, byl ještě teda, když vylepšíme všechno, tak tady byl rating 93, paráda. A my už míříme na další draft, 15 000 coinů, opět 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 2, 3, 4, 3, 3, 4, 3, beru, 3, 4, 3, beru, to by teoreticky mohlo být zajímavý. Tak pojď, kapitán, něco pořádního, co já mám jako tady dělat? Co tady mám dělat? Já vezmu třeba 8-7 Berardyho, protože snad každá karta tam mohla padnout lepší. No a na hroďáka dostaneme, to si děláte srandu, 8-5 Bera, já vezmu tady tu show třeba, protože ze City třeba padne, já nevím, třeba padne někdo prostě ze City. Tady je 9-4 Ronaldinho, prostě toho už vezmu na to LKčko, věřím, že ten lepší by nepadl. LZko, Ribéry, 9-7 opět a zas a my míříme rovnou takhle přes celý hřiště na PZko, kde padne. David Beckham nebudu ho brát, radši vezmu tady Mahreze 8-9, protože Nico Williams taky může doufám padnout lepší. No a na středního záložníka máme Osoria, 94, to je dobrý a vedle něj bídáci, Denis Suarez 75, první los stoperos, zde je Dragusin 9-4, to se dá, to je decent, potom může pomoct, no a tady je Puyol vedle něj, taky dobrý, třetí střední stoper, zde bude 9-8 Ferdinand a já se na to trošičku usadím, protože tady se možná začíná vařit 9-2 Casillas, ten lepší se z vysíčka nám logicky nepadne a na lávce ještě Donnarumma 9-5, to udělá, že tam hodíme plus jedna ještě, no tak parádička, Donnarumma jde na plac a my jdeme do rezerv, první hráč v rezervách je, počkej, radši se kouknu, ne, vezmeme toho Raula 9-3, ten je takhle místo tý show a my potřebujeme středního záložníka PKčko, PZko, no potřebujeme toho hodně, potřebujeme hlavně, aby padaly ratingy, no a je tady 9-6 Zidane, pochybuju, že padne ten lepší, takže jsem ho vzal, jako 9-6, 9-8, jako pomohlo by to, ale ta 9-6 se samozřejmě hodit bude a další hráč je tady Kafučko, kterýho my vezmeme a jde místo Mahreze. Máme plnou souhru a potřebujeme nutně to PKčko a trošičku pobustit ratingy. 9-7 Bergkamp, to je samozřejmě cesta. Raul jde hnedka dopryč a Bergkamp jde na plac. Pojď to PKčko, pojďte nějaký pěkný PKčko. Vezmeme zatím třeba Kandrevu, Messi padne 9-9. Messi padne 9-9, to je ten run a Messi padne prostě 99-kovej. Tady je Krajf, kámo, ale tady je to PKčko, který já potřebuji vylepšit, ale tam je 9-7 Krajf a já tím nemůžu pornout. PKčko prostě padne, chlapi. PKčko padne, tentokrát pojedu od obrany. Tentokrát jedu od obrany a zde napadne Roberto Carlos 9-6, který má. Ježišmarja, on nemůže ani na plac, protože má jenom Eločko, Kalčko, LZko tam máme. Počkej, může, protože já vám hnedka řeknu proč, protože Ronaldinho půjde dolů a jasňačka, půjde to, dobrý, neuděláme takovou chybu a pokračujeme dál, chlapi, PKčko, nutně potřebujeme PKčko, my tady vezmeme Pirese, kdyby náhodou chtěla padnout lepší, půjde já třeba 9-9, nezlobil bych se a poslední dvě kartičky, 9-7 Gorecka, Marta má PZko, ale to nám nepomůže, takže Gorecka, bereme Osorio out a pojď, 9-5 rating máme momentálně a potřebujeme nutně PKčko, prosím hro. Ani jedno PKčko, kámo, nechte mě vařit. Má tady někdo PKčko, tady nikdo nemá PKčko. To jako Ribery nemohl za svých dobrých let hrát prostě PKčko. Tady není ani jedno PKčko, reálně tam je ten Mahrez jediný, který má ale vyšší rating. OK, bereme Rivalda a vylepšíme to. Rivaldem to vylepšíme, chlapi. My to uděláme následovně. Roberto Carlos jde zase out, takhle na plac a sem může jít Mahrez. My můžeme ještě vyhodit Frankovskýho a ještě teoreticky tohle, ale my jsme to prostě nedali. Mě by teď reálně zajímalo, jak blízko jsme. Co nám tady sakra chybí? Říct jako to PKčko, já vím, ale ty vole. Dá se tady něco udělat, prostě tady nemá nikdo PKčko. Já to radši zkontroluju. Nemá PKčko, nemá. Na lávce PKčko žádný není. V základu PKčko taky nikdo nemá. Ne, nemá. Kontrolu to nikdo tady nemá. To je velká škoda, chlapi. To je velká škoda, ale teoreticky to mohl být ještě Bůh a třeba on to tam teď skočí, že jo? Jsme tady
Zdena Duňu a chvilka napětí. Máme 128 rated draft, tady to byl nejbližší run, co jsem snad kdy měl, ale prostě to zase nevyšlo. Poslední draft dnešního videa, pánové, poslední run, teďko to musí vyjít. Tak jo, mě to kliklo s Ultimate Teamu. Takže se to teďko načítá, teď se to načítá a my jdeme znova na formaci. Formace 5-2-2-1, počkej, co si tady vezmeme, OK, jdeme tady do toho, LKčka, PKčka jsou broken, ideální formace jsou podle mě, kde je LKčko i LZko. A my tady vezmeme kapitána, mám vzít Manchuela, ne, my vezmeme, já nevím, Girelli, vezmeme Virce, Hroťák, teoreticky může padnout dobrý, takže hnedka jdeme na Hroťáka, jestli se tam dostanu, nejde mi to dobrý, už jsem tam. Hroťáček v tomhle tom draftu, jako jo, vezmu ho, 9-4 Haaland, beru ho, já vím, může padnout lepší, ale prostě beru ho, LKčko, Kjuvel, nejsem mohl vzít tu Svensson, ale Kjuvel je na souhru, víte co, no to je jedno, PKčko, Adama Traore, 9-7, když tak i stoper, že jo, střední záložník, číslo 2 vedle Virce tady bude, slečna Patrick Guyaro, LKOčko, Machado padla, ale basic, no tak super, vezmeme třeba Ruziona a jdeme na stopírka, první stopírek zde bude, Maldi už 9 trojkovej, dobře, vezmeme ho, ikonka jako hodí se, druhý stopírek, tak teda Zíle, dobře, no a třetí stoper zde bude Lukumi 9-6, dá se, PKOčko padne, banger, Kafučko 9-4 klasika, už prostě ten padá strašně často, jdeme na golmana, kde je Petrček 93-kovej, bereme ho, nutnost, nepadnul by, tykom padne 97-kovej Schmeichel, garance 97-kovej Schmeichel, ne, tak ok, do normál 8-9 a my jdeme do rezerv, první hráč v rezervách, Frankovský nebo Kamavinga, ukáž, Frankovskýho bereme, jelikož má i LKOčko a to se nám tykom moc hodí, takže Frankovský, vítej v základní sestavě a pokračujeme dál, tady jsou bídáci, takže na karmičku Henriks, pokračujeme dál a tady Morgan, bereme Morgan, pokračujeme dál, pojďme dál, 9-7 Johan Cruyff netka jde na hroťáčka a máme 33 souhru, potřebujeme lepšího stopera, paráda, vezmeme samozřejmě Sinisteru na karmu, už míříme na střídačku a ten Frimpong už tady prostě po třetí, kámo, už je tady prostě po třetí, co on když tak má, OK, on má když tak PZ, takže my ho když tak jinak nevyužijeme toho kafůčka, ale jako golovin na LK, Frimpong padne 9-9, OK, dobře, počítám s tím, jdeme dál, stopera, když tak máme, potřebujeme když tak PKčko, tohle je bída, vezmeme tady třeba jako Francescoliho, protože parádička, jedeme bomby, nejedeme Paul Scholes a my jdeme na ty obránce, teď padne Frimpong, Pingpong 9-9, nepadne, padnou bídáci, dobře, bereme za netyho 90, druhý obránce tady je, jako vezmeme si Grimalda, protože má teoreticky víc pozic a může jít místo Virce, očkej, dostanu se tam nějak, ano, dostanu se tam, to my samozřejmě potřebujeme, teďkom by to chtělo PKčko, protože stoper už nám nepadne, PKčko, Adamu Traoreho dáme na stopera, ale my stejně nemáme ratingy, Putejas 99, teda má LKčko, no tak parádička, ukáž, Putejas ještě tam hodíme, 99, pěkná, ale to je bohužel všechno, OK, nechal jsem to prostě takhle a na konci tady máme 128 rated, 127, sorry, 127, 33 souhra, 94 rating týmu a celkově 127 rated draft, no a dámy a pánové, spamujte lajky, víte, kolik máte dát a vyjde pokračování, kde už to sakra musíme dát, protože to není normální, dneska jsme byli fakt nejblíž, co jsme kdy byli. Takže určitě lajkujte, odebírejte, zvonečkujte, užívejte si poslední hezký dny, snad jako není ošklivo. Mějte se krásně, zítra se vidíme do dalšího videa a čau.